A teďka mám před sebou kamaráda Pavla, on je z Kanady. Pavle, jak jsi dostal semka do České republiky? A semka konkrétně do toho Kostelce. Do toho Kostelce. Já to mám známé, poněvadž jsem nějak cítel slováckého kružku, který mě přeskočil vás, pak jsem trošku popil. A chci se usadit na Kyjovsku a dělat to na svůj kulturní festival. No a co říkáš na dnešní vystoupení? No to bylo super. Pro mě to je naprostá exotika. To je mnohem exotičnější než jít do Peru nebo do Nepálu. Prostě já úplně miluji tu kulturu a folklor je pro mě víc než cokoliv. Takže ty už máš projet určitě celý svět, jak jsem slyšel za chvilku. Takže ty jsi projel zesbydlil. Všude. Tak jsem teda nejvíc v Kanadě, ve Švédsku, v Izraeli a v Česku nakonec potom. A tady skončíš? Tady skončím. A na věčné časy? No určitě. Na věčné časy. A ty máš dcerečku ve Švédsku teďka. Tak ju prosím tě pozdrav švédsky do Švédska. A já jí to ráno pošlu. Super. Na YouTube. Alma. Tady už jsou dvě, pojďme sem. Kde si povykládáme tady? Tady bude klid, tady tam to moc řve už. No mi nějak hlas skončil. No vidíš, to moc zpíváš. Trochu to potom prostříhej. Ano, ano, počkej, já se tě postavím. No. Takže, tak Pavlíku, ten pozdrav, to je tvoje srdce do toho Švédska. No. Hej Alma. Nevím, papa je Čeky, jen Moravien, já je pojen folklor, koncert, já byl Helsa, Somike, já Elska, Děte Mike, Duvede, Hopas do Harde Bro, Hopas a dví sesna, vysvěry, ale když Čeky jen. Hare Sobro, ok, vyses, Sturkram, opus. Tak já nevím, co říkal, ale určitě to bylo moc něco pěkného, co tam pozdrav tatínka, svoje srdce. A kolik má roku ta dcerečka? 23 roku, studuje architekturu, velice krásná, po mamince. Tvoje maminka byla Izraelka? Maminka byla Izraelka, zpěvačka, velice slavná. A můžeš říct to jméno její? Prosím. Můžeš říct to jméno, prozradit to jméno její? Netanela. Takže to byla moderní zpěvačka? No, Alma, dcera se jmenuje Alma. Jako Alma znamená duše. Uhum. A po hebrejsky, po aramejštině svět. Takže celý svět je jedna duše. A moje dcera je duše světa. Tak to bylo krásné. To bylo krásné rozloučení a já myslím, že se ještě nevidíme, že se nevidíme spolu naposledy. No, až se tady ostřeluješ na to Kyjovsko za dva měsíce, tak potom si najdeme čas a povykládáme si trošku víc. Takže Pavlíku. Já jsem tak zrušený z toho, že mi přeskakuje hlas, jinak mám normální hlas, ale možná, že to jako ilustruje, jak se mi to líbí strašně. Tak děkuji vás, zbytek, pěkný večer. Pavlík, nejdravo.